V ekvadorských pralesích. Zatímco u nás ve vlasti zimní měsíce jsou nekonečné, zde ve slunci a zelení utíkají jako voda. Je to už hodně let, co jsem neviděl zimu. Bylo to naposledy v lednu a únoru 1932. Krutá zima. Snad bych si na ní už ani nezvyknul. Ale stýská se mi po ní. I ta meluzina byla nějak čarovná. A což, když skřípěl sníh pod nohama, vítr fičel a mráz se vtíral za nechty. Na obočích a řasách se zasvítla jinovatka. Brr! Pole a chaloupky odpočívaly pod bílou pokrývkou, holé stromy spaly dlouhý sen a snad snili o jaru. Ve sporácích hřnul do červena kus uhlí, anebo dohořívávalo tam polénko. Kolem se mnulo několik párů velkých či malých rukou a někdo notoval. Přijde jaro, přijde, bude zase máj, rozkvetou zas růže zazelenáj. Tak to tedy bývalo doma. Ta zima nás jaksi slučovala. A snad je to tak i nyní v lednu a únoru 1940. Nořím se do krásných, nezapomenutelných vzpomínek. Za nic na světě bych je nevyměnil. Dovedu si dobře představit, jak se naši dobří lidé lopotí doma i na poli, anebo rychle a mlčky spěchají k dělnickému vlaku do práce, do fabrik a pak zase zpátky domů. Nemají na růžích usláno. A mezi nimi jsem se ztrácel také kdysi i já. A dnes tam mají všichni jistě mnoho starostí. Je přece válka. No to někdo chce ničit a vraždit. Myšlenky rostou, rostou do nekonečna. A hlava bolí. Cítím se tak bezmocný. Já nic nerozřeším. Hledám útěchu v práci. Přemýšlím, plánuji. Není to lehké. A tak daleko od mé drahé vlasti. Pohled na mou malou rodinku dodává mi útěchy a síly. Na evropské pevnině zdá se, jako by se nic nedělo. Je tam nějaký divný klid. Snad kvůli té zimě. Kdo ví. Přicházejí ještě nějaké poslední dopisy z mého domova a nové známky na obálkách s názvem Protektorát Bementund Mähren vzbuzí ve mně hrozný pocit. Pro tentokrát? Jak dlouho? Rok? 10 let? 100 let? Věčně? Bojuji sám se sebou. Jsem zoufalý, ale bezmocný. Ruce z dopisy po smutném čtení klesají do klína a slzy ředí inkoustová písmena. A probouzí mě telefon. Ředitel Albornoz mne zve k urgentní návštěvě. Prý má pro mě nějaký návrh. I hned jej navštěvuji. A naslouchám se zájmem. Švédská firma Blackstone Corporation s filiálkami v Anglii a Spojených státech se zajímá o nákup ekvadorského lehkého dřeva balsa, patřící do botanické rodiny stromu ochroma pyramidále, který roste ve zdejších tropických pralesích. Chce vybudovat i organizovaný vývoz. Toto dřevo pak má být i použito přednostně v konstrukci nových vojenských letadel západních spojeneckých mocí. Potřeba je velmi rychlá a bylo by nutno započít okamžitě.
dával se mi k dispozici technický podmínkový sešit a další detaily. Rozhoduj se velmi rychle. Jsem ochoten k této nesnadné spolupráci, navrhuji však dříve osobní návštěvu do přístavu Guayaquil, Manta a Esmeraldas a některých bodů v pralesích před definitivním přijetím. To by bylo otázkou asi 30 dnů. Můj studijní návrh je schválen telegraficky a ihned nastupuji cestu. Mezitím v Ekvádoru započíná již jakýsi primitivní letecký ruch. Němci ztroskotali, jejich 3 vrtulové letadlo spadlo někde v Andách, ale Američané jsou vytrvalí a jejich linka Panagra spojuje malými letadelky, i když sporádicky, Quito a Guayaquil. Také již občas funguje letecké spojení mezi Quitem a Esmeraldas a dalšími důležitějšími centry v zemi. Ve Guayaquilu již existuje určitý export tohoto dřeva, ale naprosto nedostatečný. Exploatace balzy je nesmírně těžká. Stromy, které dosahují výše až snad 20 metrů, jsou ojediněle roztroušeny po pralesích a hledejte je, prosím vás. Není cest, není strojů, všechno se děje ručně, kmeny se nějak obtížně dotáhnou k řekám, tam se svazují a dopravují jako naše vory až do přístavu. Ale ani tam není potřebných pil k další přípravě dřeva. O sušárnách, skladištích a dalších nutných zařízeních ani nemluvě. Stejný osud, ba ještě v těžších podmínkách, mě stihá v primitivní Mantě a Esmeraldas, kam zajíždím v několikadenní námořní cestě s kořápkovou lodičkou s jakýmsi divně a nepravidelně fungujícím parním motorem. Je to pacifickým pobřežím na sever. Taková paroloď by se přece musela v kterékoliv civilizované zemi potopit, ale zde pluje, hrčí a skutečně doplouvá. Mnoho mých starých přátel mi v těchto přístavech pomáhá. Říkám přístavy, ale v Mantě Esmeralda zůstáváme stát s naší paralodí dost daleko od břehu a černí nebo opálení domorodci mi nabízejí svoje záda k přenosu. Bloudím se svými spolupracovníky v pralesech. To nejsou pralesy africké s obrovskými stromy. To je několik metrů vysoká křovinatá zeleň, kde se těžce proniká mačetou mezi miliony komárů a nepříjemného hmyzu, aby se sem tam objevil nějaký strom, z nichž snad některý je balzou. Vysekané cestičky rychle zarůstají, mnohdy ve 2 dnech už se vůbec nenajdou. Vlhko, déšť, bláto, to nejsou právě nejpříznivější elementy k práci. To nejsou naše lesy. To je moře, zelené, neprodušné, zrádné moře. A v této tajuplné zelení i lidé se mění. Svaly se napínají, oči hoří, mačety se blýskají, a zdá se mi, že i naše hlasy jsou jiné. Nějak se ztotožňujeme s pralesem. Nevidíme žádnou zvěř. Snad jsem tam nějakého hada. A pak to kvákání všelijakých ptáků, kteří se vzdalují při našem průchodu, anebo křik malých zděšených opic. Jen je slyšíme, nevidíme. Domorodí odborníci odhadují možnosti, finanční potřeby, pily, bíky a řetězy či provazy k odsunu kmenů k neprávě blízkým prudkým řekám. Potřebují peněžní zálohy, jinak je všecko nemožné. Evropští podnikatelé pochopí velmi těžce tyto problémy a opravdu si nečiním příznivých vyhlídek v tomto komplikovaném projektu. Moje studia a práce trvaly opravdu skoro měsíc. Utrmácen, vycílen, ale s praktickými představami vrátil jsem se do Quita. Moje Chiquita mě skoro nepoznávala. Uštípán komárí, vychrtlý, opálený, ale cítil jsem se zdrav a vesel.
a smál jsem se hlasitě, když mi žena hrozila, že už mě do pralesu nikdy nepustí. Učinil jsem patřičné návrhy společnosti Blackstone a také kvadovské vládě. Moje propozice byly schváleny. Budou okamžitě vystavovány akreditivy ve prospěch našich nových spolupracovníků ve Guayaquilu, Mantě a Esmeraldas, splatné při nalodění zboží, přičemž ekvádorská vláda poskytne na účet těchto zálohy až do jejich poloviční výše na nevyhnutelné okamžité investice. Přijímám také požadavek mé osobní záruky. Mám přece důvěru v toto nové podnikání. Snad nestroskotá. A tak započínáme rychlou organizaci této nesmírně zodpovědné práce. Konstruujeme píly ve Guayaquilu, v Santa Ana u Manty a na několika místech ve Esmeraldas. První lodě přijedou pro náklady do 60 dnů. Splním? Nebude to lehké. Mám ale důvěru ve své spolupracovníky a i když se chvějí, věřím, že zvítězí. Bude to skoro nadlidské vypětí, ale nestrácím svůj optimismus, který mě doprovází životem. Na této cestě Ekvádorem poznal jsem obrovské přírodní bohatství země, dosud nevyužité. Jsou to nesmírné rezervy do budoucna. Úžasně úrodný úsek, tvořící jakýsi trojuhelník na západních svazích Ekvádoru, mezi body asi Santo Domingo, Guayaquil, pak s pobřežím až do Esmeraldas a konečně zase zpět do Santo Domingo, je to něco prostě nepopsatelného. Zde scházejí jen pilné ruce, kapitál a komunikace. Existuje zde humusový nános někde až do hloubky 3 metrů. Uvážíme-li, že nejbohatší humus na světě má Java anebo Sumatra ve vrstvě asi 30 cm, uvědomujeme si jasně, jakou fantastickou zásobu má Ekvádor ve své fertilní půdě. Země velké budoucnosti. A to bez ohledu na to, co skrývá ve svém nitru. Zde bude jistě petrolej a řada jiného minerálního bohatství. A co nemá země, má to štědré moře před ekvádorským pobřežím. Sem přijíždějí rybářské lodi z Japonska, z Kalifornie, aby se vraceli s plnými náklady ryb, humru anebo ráčku, které sem zanáší právě až sem tajemný Humboldtův proud. Enigma přírody. Zkušenosti, které jsem získal v této zajímavé, i když namáhavé cestě, byly opravdu jedinečné. Co lidí by se zde uživilo? Milion. Co zemědělství a průmyslu by zde mohlo vyrůstit? Nač se zabíje? Vždyť na světě ještě tolik nevyužitého prostoru a tolik možností, kde schází jenom člověk a jeho ruce. Často jsem se divil, že mě nepříliš pevné zdraví všechno přemohlo. Snad proto, že jsem se dovedl rychle přizpůsobit všem novým podmínkám. Přenocovával jsem v mizerných domorodých kůlových chatrčích mezi roztodivným nepříjemným hmyzem a dlouhonohými ohyznými komáry, společně s domácími zvířaty, která se asi divila, jak jsem zapadnul najednou nějaký Čech. Ale s úsměvem a dobrou vůli se překonává všechno. A hlavně se získávají přátelé. A já mám přece všechny lidi rád. To je moje životní heslo. A snad, čím jsou lidé primitivnější, tím jsou milejší a přátelštější, když se jim rozumí. Žít a pracovat v pralese není snadný. Poznal a zkusil jsem to také já sám. A proto cítím snad více s těmito lidmi. A když je člověk po denní námaze a štrapaci v pralese unaven, je mu najednou večer při západu slunce všechno lhostejno.
jedno, kde vůbec skloní hlavu ke spánku. Nemá času na myšlení a sklátí se někdy jako poťatý strom. To nevadí kde. V Santana u Manty, malé to vesničce, celé ze dřeva, velmi chudé, mám dobrého spolupracovníka. Je to Rafael Alava. Říkám mu Rafiko. Nemůže dobře chodit. Kulhá a opírá se o hůl. Má kýlu. Prý se bude operovat. V Esmeraldas mám několik schopných podnikatelů. César Estupiňán s celou svou rodinou, Simon de la Plata s několika atletickými pracovitými syny a Ital Padovany, dlouho zde usedlý a který má nějaké zkušenosti v pilaření. Připravují smlouvy a po schválení firmou Blackstone zvu všechny přátelé k podpisu do kina. Santa Ana, Manta i Esmeraldas jsou úžasně primitivní. Těžko je popsat. Z černalé dřevěné barabizny, většinou na kůlech, domorodci v lehkém oblečení, bosy, opásání mačetou, ulice zaprášené nebo zablácené, voda se rozváží na mescích a vzduch je prosycen rybým pachem. Nesnesitelné horko, ubytování mizerné, ba skoro nemožné, a za mých návštěv starali se o mě moji dobří známí, kteří mi dali k dispozici své tropicky vybavené pokojíčky s lůžkem opatřeným niťovou sítí proti komárům. A těch je tu miliony. Velká část snadno prolézala. Už se všechno naučili. I ta jídla jsou divná. A těžce, i když s úsměvem, snažím se polikat ony nejrůznější národní speciality. To přece na počest paní domu. A když šťastně mi procházelo hrdlem poslední sousto, již to byla přede mnou nová plná mísa s úsměvem dobrotivé ženy mého přítele. A to nebylo opravdu lehké odmítnout. Přípitkům alkoholu z cukrové třtiny nebývalo konce. Nescházela ani nějaká svatba, křtiny anebo oslava čehokoliv. A splýval jsem veselé a humorně s novými přáteli. I krásné dívky se točily kolem. Krev v tropech vře. Alkohol tomu pomáhá. A tak jsem i tančil. Rád. Bez ohledu na ten divný rytmus. Skoro bez tónu. Vnikal jsem tak do života a srdcí těch milých lidí. Býval jsem jim kmotrem a zůstávali hrdina svého gringito, cizinečka, jak mi po všechně lásky plně říkávali. Ke Esmeraldas nepoutalo něco zvláštního. Byla to jakási magnetická přitažlivost. Lákala mě sem též určitá náhoda. Poslechněte si ji, milí přátelé. Za studentských dob překládal jsem z různých jazyků krátká vyprávění či příhody a mezi těmito jsem si oblíbil také polského literáta Bolesława Prusa. Zde jsem se setkal s podivným výrazem Esmeraldovka, který není v lexikonu, ale v dobách žijícího spisovatele byl názvem pro cigára. A skutečně, asi před 100 či více lety, ekvadorská provincie Esmeraldas byla slavná výrobou svých černých doutníků. Nikdy jsem netušil, že se tedy v životě potkám ještě jednou s Esmeraldovkou na druhé straně země koule. Spisy Bolesława Prusa mají až dodnes své čestné místo v mé ekvadorské knihovně a často tuto drahou relikvii otvírám a vzpomínám. Byla psána v dobách utopení Polska a vydána s povolením cizí cenzury v roce 1904, jak stojí doslovně na titulní straně. Byl to rok krvavé a neúprostné likvidace povstání prvního polského socialismu ve Varšavě caristickým Ruskem. Nešťastné Polsko.
a dnes trpíme spolu. Moje cesty do Guayaquilu, Manty a Esmeraldas musely přirozeně pokračovat. Vzal jsem na sebe těžký úkol, ale přece vzal jsem si splnit jej poctivě a to se mi dařilo. K urychlení exportu balsového dřeva byl vyslán do Ekvádoru na krátko firmou Blackstone z New Yorku ředitel Lieberman. Ale to již veškeré akce byly v plném proudu. Usmíval jsem se, když po první štrapaci ekvadorským pralesem přísahal, že se sem už nikdy nevrátí. To prý je peklo. A užíval před a po každém jídle tucty pilulek. Proti malárii, tetanu, tyfu, vitamíny od A až do Z. A byl šťasten, když se loučil se mnou na letišti ve Guayaquilu, živ a zdrav, pro zpáteční cestu do Spojených států. Chápal jsem ho. Inu, v New Yorku se žije přece lépe. A smál jsem se. Nemohli jsme započít s lodními náklady projektovaných 2 měsíců, nýbrž teprve po 4 měsících. Ale i tak to byl úspěch. Od července měli jsme tudíž již normální vývoz jak do Spojených států, tak i do Anglie ze všech 3 ekvadorských středisk. Cítil jsem se hrdý na tu svou práci a speciálně, když později toto dřevo bylo používáno v konstrukci anglických bombardovacích letadel, takzvaných Mosquito Bombers, které započaly být i postrachem nacistického Wehrmachtu a počátkem konce slávy Berchtesgadenského lupiče. Jak jsem byl hrdý na tuto svou práci a jak rád jsem ji konal. Jen aby ta válka brzy skončila. Brzy? Vždyť skoro ještě nezačala. Západní velmoci mlčí. Je ticho. Ale tak to bývá před bouří, dokonce dusno. Nesmíme zoufat, vyčkat.